Čau, tady je Stínová královna FNAFka a dnes je to speciál za aspoň jednoho odběratele. Sice to není moc, ale je to nevadí. Jen na to nebudu na vás reagovat, bude to jenom, že budu mluvit a hrát takový minifilm. Tak jdem na to. Stejno to a jdeme na to. Konečně nový den. Chci něco udělat. Pojďme něco udělat. Tak. Sejdeme si pro poštu. Něco tu je. Já tam nevidím. Tak. Co tam bude? Pardon. Tak to zavezeme. Na zem, tak. Tak. Co to? Tak. Tohle. Pomačkalo. Takže číst až po rozbalení balíčku. Používejte rukavice. Takže jednou bych to měla mít. Počkej. Já nevím, když si hrají, takže jsem youtuber. Někdy to dokonce i natáčím. Tak. Máme kavici. Nebo sekundu. Tohle bude asi ona. Co to? Mike Bone. Freddy FFP FNAF. Tak to bude Freddy Fazbear Pizza. A Mikeova kost. Děj ze mě sranu, ne? Mikeovu kost mi pošlou? No dobře. Tohle je nějaký ochranný obal. Mám rukavicu. Takže rozbal. Číst až po rozbalení balíčku. To už jsme udělali. Tak je to nějak. Vítej, Stínová královno. Mám rád tvá videa. Natáčej přes všechny překážky. Dnes Freddy Fazbear Pizza tě podpoříme. Podporu ti posíláme. Dárek Bonnie, Chica, Freddy, Foxy a Mike. PS, Majka to bolelo. Je naživu. Máme tě rádi. A tohle je srdíčko v něm na YouTube. Ať točím dál. Super. Aspoň někdo. Sice je to v Americe a jsem nějakého českého pracovníka, který mi to napsal. Tak moc děkuju. Díky vám nestrácím naději. Ale když je smutno, chci skoncovat. Lidi mě provokujou, nesnáší mě. Mám pokračovat. Ta Majkova kost je důkaz, že Majka to bolelo. Je jasný, že ho to bolelo. Zablížím to a lepším kvalitu. To zase. Doufám, že se vám tohle video líbilo, dělala jsem to, připravovala jsem to strašně dlouho. Dejte odběr, like, koment a koukněte se, když se kouknete na jiná má videa, tak tam je takový kluk, co mi píše komentáře, KZ a
On má taky kanál a když kliknete na profilovou fotku, tak vám vyjede a koukněte se na něj. On mi taky pomáhá, já jemu. Díky. Tak. Další video bude buď vysvětle příběhu nebo píseň mého života. Tak. Čau.